oss å komme ned. Vi gjemmer oss naken i et skog. Alt hva er galt med det? Natta dedikeres kun til én ting. Når vi hooker i en tettbefolket bussring, tar oss til rette mellom dine lår før vi setter deg fra minnet som en My Story. Planken, Viken, vi er et dyr av en buss. Gir deg saltsmak i munnviken. Vi er Norges største russ. Her kommer The Penetrators. Fuck alle som... Vím to. Měl jsem natáčet Stranded Deep, nenatáčím, ale jako natočím to po tomhle videu. Jo, říkal jsem včera, že natočím Stranded Deep, ale to se mi taky trochu teď nechtělo, že jsem prvně chtěl natočit tohle. Ale jinak, zdar, že Muffinaček, víte, to tady Muffin tu Xesman u dnešního videa. Zase Super Fighters Deluxe u téhle hry, jako včera. Natočím to hnedka pod ní. Po tomhle videu natočím vážně to Stranded Deep, jak jsem slíbil. Slíbil jsem to, dodržím to. Ale rozhodl jsem se, že natočím dneska 2 videa. Tohle, Super Fighters a Stranded Deep. Takže zase detaily hry, když si to nepamatujete, když tak se podívejte na minulé video, takže ze včerejška. Tady můžu mít vlastní server. Můžu to seklo. Vlastní server. Připojit se na server, připojit se na mě. Postavu, tutorial, map edit, setting, prostě options, nebo možnosti. Já jdu zase na nějaký server se časem připojit a doufám, že mě polovina nepůjde jako minule. Jestli jste mě moje video neviděli, tak se podívejte, protože tam mě polovina serveru nešla, je tady 24. No, dobrý, takže se to nám připojíme semka. No, nemůžeme úplně všechno vysvětlovat, jak to bylo. Prostě budeme na nějaký serverech, video bude tentokrát krátký, nějak 15 minutový aspoň, nebo jako včera, taky. Děláš si srandu, jako včera. Polovina serveru nepůjde. Půjdu semka třeba. Doufám, že to půjde. Asi to nepůjde. Jo. Počkej, co? On má červené oči. On má červené oči. A já mám červený brýle. Ilumináti jsou vážně všude. Vysvětlím nám to znovu jako včera. Ačkem prostě mlátíte rukou, Skem kopete, Dčkem děláte shield, Fkem berete věci, jako teďka já židlu. Já chci vzít. Aha. Lidi, zeptám se vás na jednu věc, co se stalo? Jo, moje nickname je zase Ježíšek 333, jako předtím. Jako jo, můžu si to změnit na toho Muffina. Jako, tak změním si to na Muffin, tu Xesema. No, tak vidíte, moje nickname je tady Ježíšek 333, tady to jsem já, ten čtvereček. Tohle jsem já a tohle je moje nickname, aby se mě pamatovali. Tak jsme v nějaký budově a já chci spíš tam nahoru. Tam se asi nikdy nedostanu. Lidi, buď se to seklo jenom mě, nebo celému nahrávání. No spíš jenom mě. Dobrý. Já to vyšel. Lidi, zázrak století. Muffin, konečně něco vyšel. Jo, a co se vám ještě připomínám. Prosím, nepište mi do komentářů, že jsem měl natočit Stranded Deep. Prosím, nepište mi to tam. Možná jsem to na začátku říkal, už si to nepamatuju. Ale hlavně mi to nepište, prosím, znova. No, nepište mi to tam hlavně, prosím. Nechci být nějakého T, nechci být nějaký Tčko. Nebo tro, nechci být tady sprostej, vulgární a tak. Takže nějakýho trdla, takhle, nějakého trdlouša. Že jsem měl natočit tento Stranded Deep. A jsem úplně levej.
Jo lidi, vím to, jsem levej, jak ta jedle. Jsem levej. Já jsem trefil, lidi, já jsem tam trefil na první pokus. To se rádo mívá. No. No. No a on dostal zbraň. Mačeta. Já se tam držím, jsem šplhoun. Fire and hole. Nažar se kulek. Whee. Tak lidi, jsem tady nahoře. Jen si to hoď. Já tady nemůžu ani nic dělat. Jen to tady podlezeme. Rekt lidi na něj. Aha, my jsme tady jenom my dva. Tak to rekt. Jej, lidi. Jo, moc dlouho nemluvím, jako když se soustředím na hru, tak nemluvím, jo. Rifla. Ne, já tu malou zbraň ještě. No tak pojď. No tak umři! Umři, násocko! Co chcípá, to se nemá, to se mívá. Co chcípá, to se mívá. Umři! Lidi, jdeme to po staru. Tak to nefunguje. No, ale fungovat to bude muset. Lidi, neuvěříte, co mám. Mana. Miluji minu. Miluji minu. Lidi. Thank you. And thank you. Děkuji vám lidi, že jste moje hezký publikum, ale ještě tohle. Prosím, dávejte mi odběry a dávejte mi subíky, lajky, všechno možný, abych mohl natáčet dál pro vás lidi. Jinak to nemá vážně lidi cenu, když nemám vůbec, když od vás nedostávám žádný lajky, odběry a tak, nic. Taky smutný, nic od vás nedostávat. Prosím, přispějte pro Muffina a jeho mafinácké videa. Jo, mělo to divně, hnusně a retardovaně. Nemusíte mi to říkat, ale prosím, vážně. Já tady nejsem.
Bože, ty braxny. Dvouhlavňovka. Dvouhlavňovku má rád každý. No, kromě tam těch lidech. Dvouhlavňovka. Uí. No pojď si pro dvouhlavňovku. Fuck. To jste neslyšeli, lidi. To nikdo neslyšel, jo? Knife, super. Ten knife se dá nějak házet. Jo, aha, my nemáme nápad. Lidi, to je jiný kalibr. Jen si vyvzít tu zbraň. Atentát! Lidi, to je tak, když do mě házíte rakety, já je umím ovládat, to je ten problém, že já umím ovládat rakety, takže radši na mě nestřílejte. Jako někdy to neumím ovládat, někdy ne. To je problém. Natočíme už 12 minut. Ještě chvilku, v tomhle videu ani tak moc nemluvím, no tak jako tady není už jako o čem. Chvilku ještě, no jak jsem říkal, těch 20 minut zase, jako předtím. Co se bude dít? Jako fakt, co se bude dít? Hej! A řeknu jedno. Nikdo neví, kdo jsem. A to asi nebude fungovat. Tady vidíte, tady si můžete změnit jméno. Dobře, budu tak hodnej, budu hodnej pro vás a napíšu tam jediný. Tak, byl jsem hodnej, napíšu tam tohle jméno, abyste věděli, abyste mě mohli poznat, že to jsem já a hnus vraťák, chcete za mě. Ano lidi, abyste to věděli. Nikdo se tady nemůže převlíct. Že jsme tam nějaký jiný serveroš. A já jsem už to viděl, že jsem si změnil jméno pro vás, mý fanoušky. Ale jako fakt, lidi, dejte mi subíka, lajky a dál se dívejte na moje videa, ať je víc mafinovských videí. Jo, a když tak, včera jsem dával do popisku můj stahovací ten, abyste se podívali. Abyste se podívali, abyste si mohli stáhnout moje video, teda tuhle hru a mohli se mnou zahrát, tak jsem to házal včera do popisku. Jej! Já myslím! Au! Ui, exploze! Ale prostě mě zabil! Jsem v tvým týmu! Ty seš... Nebudu určitě nic říkat prostého. Nechci být vulgární, nechci být naštvaný, nic. Prostě by se budeme hezky věnovat hře, budeme v pohodě.
nebo ne? Když se dotkneš toho fialovýho. Takže tohle je jak kdyby nukleární bunkr. Venku to je radioaktivní, vevnitř ne. Aha. Custom map. Oh. Uoř, potvoro! Uoř! Umři! Schoř v pek... Oh! Vypustíme autíčko! Byl jsem zažraný lidi do hry a jako hustá mapa. Autíčko, můžeme je vyhodit z okna. A mluvám se, že jsem zažraný do té hry. Já se nemůžu pomoct. Běž, autíčko. Dobrý. Hui. Moj. Ne, nevyhazuj mě. Mám tohle. What? Oh, sorry. Oh, sorry. Moje zbraň. Tak, stop. Jo, jasný, kámo, zapal mě tady s ním. Jsi tak inteligentní, že bych tě zastřelil i já sám. Nic jsem neřekl. Lidi, nevím, jak to vám řeknu, ale já si nebudu natáčet po dnech, já spíš budu natáčet někdy dvakrát za den, někdy jednou, podle toho. Když tak aj po 2 dnech natočím. Oh. A já jsem kde? Jo, já jsem tady. Oh. Aha. To je skvělý. What? Stop! Oh my god. Vyrovnal našeho 8 rán. On mě dá na 2 rány. Nahoru bych si měl spíš schovat. To vypadá víc bezpečně víc. Tam to nahoře vypadá víc bezpečnějc. Buď se mi to zdálo, nebo teďka vidím, jak ten božík normálně vezme ty věci. Což tam jako normálně prostě můžu říct gauč, brakovnici, všechno možný, naskládat si prostě do inventáře, jít a pak to jenom vyházet. Zajímalo by mě jak. Brzo lidi budeme trochu ukončovat, takže dáme ještě 2 bitvy. Říkám vám vážně 2 bitvy. A pak končíme. A uvolně zada. A nevím, jestli vůbec natočím Stranded Deep. Nevím, lidi. Jak se s vámi rozloučíme. Takže máme muzinku. Spawn a... Dobrý. Neberem. Cože? Teď se to lidi sami viděli.
dal do mě jenom 2 ránu, nebo 1. A bylo po mně. Viděli jste to sami? Jak to auto mohlo samo jet? A já nechci být furt ten červený. Empty. Ale jako, jak to auto mohlo samo vyjet? A navíc, on dal do mě jenom 1 ránu a jsem mrtvej. Je, on vzal gauč. Ne, bombu. A gauč, jsem opravdu. Tady gauč je spíš křeslo. To tam jako můžeš na střechu. Celou dobu. Toho můžu využít. Konečně někoho zabil. Jej. Natačíme, no, poslední kolo a ukončíme video. Tým 1 win, no, jasný. Protože oni to jsou swag. Jsou úplně zvolení. Jo. A dobrý. Tým 1, boom, tým 2. Každý má. Uteč. Ne, nechci umřít už zase. Lidi, vy víte, jak nesnáším strašně boj. Jako úplně až takhle přesně mě neznáte, ale víte, že já nesnáším boj. No tohle se bude... No, vydám všechno, tak. Takže já se s váma loučím a zdar, že mám vineček u dalšího videa. Tentokrát to bude vážně, ten Stranded Deep. Takže šusík, hnusík a mafina zdar. Kom bli med ned på knä lille luremus. Tar deg med til et fullstappa horehus.